Zkušeností má teď ukazuje nechty svých prstů jeho táta Karel senior, protože Karel Pešek je momentálně na 3. místě. Ale máme tady problém v samotném závěru, tady je crash. Ojojoj. A červené vlajky. Červené vlajky. Červené vlajky. Ale pozor, to vypadá, že někde hoří. No to spíš hodí některý motocykl možná, ne? Při tom pádu spíše to tak vypadá. Do píče. Takže v tuhle tu chvíli No jasně.